No zdárek, Pavlo Sáce, já vás vítám u prvního speciálu a dneska se podíváme na první moje videa a první moje intro a tak dále. První video na tomhle kanále bylo ze hry World of Tanks a jdeme se na to podívat, když vidíte, je to video bez inter a různých vylepšení ani. Podle mě to není ani stříhaný, takže asi tak a jdeme se vrhnout na intra. Moje první intro bylo Pau Pau Menes a teď se na něho můžete podívat a ostatní intro mi už dělal Bard Games, jenomže jsem si pak dodával zvuk a trošičku jsem zkracoval čas nebo přidával čas. Takže asi tak a můžem se na to vrhnout a podívat. Tenhle celý kanál nebyl jenom vo Wordku, ale byl třeba i vo Farmingtomátoru, vo SimCity, ale taky z různých her. Teď už je Last Day on Earth a je Clash Royale, takže různý her. Ale samozřejmě můžete si zvolit svoji oblíbenou hru, nebo co by se měl natáčet. To si můžete jako vždy zvolit do komentářů. A jaký téma, o čem by se mohl mluvit, to si jaký můžete zvolit. Děkuju vám za 50 odběratů, děkuju i za spousta zhlídnutí, i lajků a tak dále.